Čau lidi, tady je MFS, zdravím další epizod z naší Viking Battle for Asgard. Ne takhle v trošku válečném stavu, ale to nevadí. Jsme tady, se hned zafajtíme. Plníme úkoly z minula ještě. Kdy doděláváme tuto mapu. Teda, jo, aha, klíč, potřebuji bomba. Dobrá. Tak tenhle pán nám to už asi moc neřekne. Jsou prachy, ty ne, no prachy potřebuju, sice vůbec nevyužívám, ale to je jedno. Tak teď mám mít klíče, kámo. To vypadá ještě seriózně. To ne. Čloč. Prčane jeden, to je. Tak. A pápa. Výborně. Tak, dobrý den. Je někdo doma? Nikdo se neozývá, takže asi nic. To bylo jako všecko, jo? Aha. A to se vyplatí teda. Tak pojď. Takže teď tento. Joha. Vlastně, teď máme klíč, co jak to neumí tam dát jednou rukou. Ježiš Maria. Au. Tak nic moc, to bylo nějaký moc lehký. Každopádně to se nám povedlo. Já se ještě chci podívat tady. Aha, výborně, to bylo jenom tady to. Tak pojď. Je, on neumí líst z druhé strany, on se neumí poradit vůbec. Takže tady nic není. Nám nějak jako moc nevadí. Jako všecko? Dobrá. Naper. Tak, přidej. Pláháme trošku bytečnosti po vcilování. Čau. Malej. Bezvýznamnej, zákeřnej. Hade. Tak, pojď, ty tu letní triku s tebou, výborně. Tak, tady je nějaká truhla, uvidíme, co tam bude. Určitě jenom prachy, stejně nic víc. Ještě. Mě moc teda ne, že bychom je využívali, ale to je jedno. Budem nejbohatší vikingové zemi. Ježišmarja, už se tady ten to máš. Tak, pojď. Tak, ti useknu ruce a hlavu. Výborně. Výborně, takže tohle jsme měli. Thank you.
distillérku, jo. Dobrá, takže mi bude o celém distillérku si dostat teď. To, kolik vás tady je. Jej, no tak teď do destilérky to bude, nebude taky zábavnýho. Tak pojď. Dobrá, ale už bychom měli být tady, sláva. Výborně, výborně. Ale kam to lezeš? Případně my jsme tady, my se budeme muset dostat tupa. Tady je nějak moc lidí. Tady je nějak moc, co se mi nelíbí. Distillerka, co je tady? Kvůry, no tak tam se vydáme až později. Tak, výborně, já jdu zpátky do destilérky. Máme osvobozenou další čas, to se... Ježiš, co děláš ty? Rošmelcuju. Ty ani vlastní otec nepozná, tak a máš to. Ty zemřeš bídnou smrtí. Tak, pojď. Takže nemám pokecat do destilérky. Tak jsou naštěstí naše spolubojovníci, to je důležitý. Ne, přítel. Prachy sem. A to distiller mňal. Mňal nějaký mňal. Musíme najít nějakého měla. Nebo asi dají tam. Tak prej ne. Ten to nebude. Hele, když má tu otazník, takže... My father never believed in the power of the gods, warrior. But he did believe in a... Výborně, další quest máme hotovej. Takže výborně, tam se ještě dneska dostaneme. Uděláme tuto část. Ale pak už to ukončíme, protože jsem si, že to bude akorát, ono se to nezdá, ono to letí hrozně rychle. Ale my jsme uděláme vlastně tři věci dneska. Není zrovna málo. A jak jsem říkal několikrát, pomalinku, ale jsem si, že se blížíme do finále této série. Ani kolik ta hra FB má procent, ten se nějak nezjistoval. Názar kutí! Ako pak se máte? Moment, počkej. Tam se s vám dostat jak? Aha, výborně. Takže zpátky ještě jednou si zabijáme. Ale to nám nevadí. Nestíhlíme, občas je to zapotřebí. Tak. Hele, máme nové informace. Tak, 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 výborně. Jsme tady. Výborně, výborně, výborně. Já to budu si takhle. Tak, takhle ne.
Wow, jeden down. Druhý down. A třetí down, výborně, tichá smrt tady, co. Tak, teď bude určitě táhnout ještě. Dobrý den. Výborně. Výborně, tohle co jsme měli. Tak, prachy jsem se nevyužil, to je jedno. Tak a tady doufám, že bude ten recept na ty ohnivý šípy, nebo co to bylo. Zaber. Hezky. Takže my teď co musíme. Takže teď uděláme tohle. A potom zabijeme ten, uděláme ty zbytky. To uděláme zase v příštím díle něco. A já si myslím, že tak moc pár dílů a možná už bude konec. Nás to milím, uvidíme. Tak pojď. Jsme udělali nějaký progres, určitě není to teda žádná sláva, ale myslím, že lepší než drátem do nosu. A hlavně pomalinku, jak jsem říkal, prostě už se blížíme do toho finiše. Tady už máme draky, já si myslím, že už jsme i podle těch tady tý mapky, jestli se nebudeme někam ustěhovat, tak už jsme vlastně, by to měla být poslední čas. Uvidíme, ale. Předbíhem je, ještě pořád je čas. This is it. Výborně, dámy a pánové, tohle to máme taky hotový. Části my už máme všechny osvobozený, to je paráda. Takže Six More Vikings Clan. Dobrá. Obtain bomb do Petra Holden Fort a destroy their barracks. Dvery musíme osvobodit. Ambus. Jo, tady ještě budeme utečit. Bomba, no tak to zatím necháme. A příště se vrhneme, osvobodíme celý tady ty části. To znamená jeden kem, druhý, třetí a potom se vrhneme tady na, na tenhle ten fight. Takže tak. Proto já se pro dnešek s vámi rozloučím, lidi. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám to video líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu, jakékoliv formě, jakékoliv podobě a budu se na vás těšit v této nebo u jiné hry příště, lidi. Mějte se a čau čau.